Posloucháte dopolední radiožurnál. Mým hostem je muž, který ještě před dvěma měsíci seděl jako první místo předseda Mezinárodního trestního soudu v Hágu a od 1. dubna je místo předsedu Vrchního soudu v Praze. Tak vás tady po letech zase vítám. Soudce Robert Fremer je se mnou ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Ještě než se dostaneme k vaší práci a k vaší profesní kariéře, říkala jsem si, jestli má soudce nějaké profesionální deformace. Protože učitele je mají, kurátoři je mají. Já se obávám, že má, i když sám se snažím, abych je neměl. A já osobně za považuju z nich považuji černý humor, protože řada soudců, zejména teda trestních, aby nějakým způsobem kompenzovala tu někdy opravdu vydatnou zátěž, tak si ulovuje právě černým humorem. No ale to není profesionální deformace, nebo máte pocit, že ano? To asi ne, ale vlastně si ještě vzpomínám na další profesionální deformaci, kterou teda přiznávám. A to je taková, jinak někdy touha soudit, soudit lidi nebo soudit spory i třeba v Civil mezi nimi přáteli nebo v rodině, což si myslím, že už z toho důvodu a nejsem v tomhle směru příliš oblíben. A pak další věc, řekl bych poněkud extrémní smysl pro spravedlnost. Hmm. který třeba přenáším, když jako třeba divák dě, se dívám třeba na fotbal a vidím, že třeba tam ten rozhodčí opravdu ubližuje té jedné straně, tak mě to úplně teda emotivně vybudí. A jsem to teda zažil v případě Slávy, když hrála ve Skotsku a tam se děly ty neuvěřitelné ukrotnosti ze strany Skotu a pak to vyrychlo tu aferu, která následovala. A to křičíte, nebo to vypnete a jdete pryč? A... Nebo... Obávám se, že někdy i křičím. A to mi právě říká, protože že sousedi to uslyší, ať se chovám teda nějak spořádaně, ale zrovna fotbal je taková jedna moje taková tajná vášeň, kterou teda... <laughs> No ale tohle vlastně nijak neporušuje potom celkově tu integritu, protože já jsem četla, co vzkazujete mladým soudcům, kteří uvažují hmm. o téhle profesi a vy jste řekl, nezapomeňte, že požadavky na tenhle výkon chtějí nejen odbornou vzdalost, ale, znalost, ale i morální integritu 24 a 20 hodin denně. To znamená, že by si člověk nemohl zanedávat v obýváku. V obýváku právě ano, ale přiznám se, když přetřed někdy na to fotbalové utkání, tak tam se slušně chovám uměřeně. A tohle je vlastně citát, pokud se nemýlím, doktora Baxe bývalého předsedy nejvyššího správního soudu, který říkal 24 hodin a já tomu dodávám 7 dní v týdnu, skutečně ani o víkendu v tomhle směru soudce nemá volno. A já si právě myslím, že řada mých kolegů na to trošku zapomíná a může tím justici výrazně poškodit. A to nejsou jenom ty mladší kolegové, naopak někdy to jsou ty starší, kteří si myslí, že už si to v tomhle věku a po té dlouhé době praxe mohou dovolit. Já si myslím, že nikdo by si to neměl dovolit. Posloucháte dopolední radiožurnál. Se mnou ve studiu je muž, který dva roky působil u Mezinárodního tribunálu pro genocidu ve Rwandě, mnoho let u Mezinárodního trestního soudu v Hágu, kde celkem nedá jeho působení skončilo, který taky poslal do vězení komunistického prominenta Karla Hofmana za zásah do vysílání rozhlasu v roce 1969, a který je posledním soudcem, který koncem 80. let u nás vynesl trest smrti. Já ještě teď přeskočím do toho vašeho předposledního působiště, protože to je docela čerstvá věc. Jak vlastně předává místo předseda Mezinárodního trestního soudu v Hágu agendu? Musí to všechno dosoudit? Ano, v případě, že by zasedal v případu, který vlastně probíhá v hlavním líčení, pokud je to v přípravném řízení, tam máme tři komory, udělali jsme přípravné řízení, odvolací řízení a to hlavní líčení. Já jsem byl v té komoře, která teda se udělala přímo v té jednací řízení A kdybych byl býval, neskončil ten svůj poslední případ, Taganda, tak bych tam musel být ještě déle. Ale jinak, protože mu tak nebylo, tak pak prostě 11. března mi končil ten mandát a 12. března jsem odjel a tím to skončilo. A tam ještě zajímavé to, že vlastně já jsem ani v té době nevěděl, kdo bude mým nastupujícím kolegou, kdo bude nový první místo předseda, protože ty volby probíhaly vlastně den před mým odjezdem a to je zajímavé, že ty funkcionáře soudu nejmenuje někdo nad nějaký nadřízený, ale volí si je soudci sami. Jak probíhá taková rozloučka v Hagu? No normálně asi by byla taková nějaká farewell party, zase velice decentní a možná i osobní veřstvu k některým blížším kolegům, ale tentokrát ten covid vlastně všechno úplně škrtnul. Takže nebylo nic? Byla jenom taková slavenční ceremonie, ale i ta to byla, to byla, v rouškách, byla ve vzdálenostech a byla zase jenom omezení velice omezený počet účastníků a ta společenská část proběhla velice, velice skromně uměřeně. Titul právník roku 2019 získal dnešního host radiožurnálu v kategorii Trestní právo, což je vlastně vaše doména. Vybral jste si ji sám, anebo si vybrala ona vás? tak trochu na půl. Já se přiznám, že v době, kdy jsem vlastně končil právnickou fakultu, tak jsem měl velice mlhavou představu, co bych vlastně chtěl dělat. Nejsem ten typ, který řekne, že už někdy v materské školce rozhodoval spory mezi spolužáky a proto viděl, že bude soudcem. <laughs> Ale skutečně ve čtvrtém ročníku, a dneska to zní úplně jako kuriozně, jsem šel, jsem bloumal fakultu a tam byla na náštěnce inzerát. Že městský soud schání čekatele. Tehdy byla taková nouze o zájemce justici, že je scháněli na inzerát. To Dneska zní úplně jako, takže jako já, když vidím vývězku, prodám kočárek, tak něco podobného. Tak. Takže já jsem tam přišel zeptat se a v podstatě, jakmile zjistili, že mám fakt zájem, tak za mnou zamkli a řekli, nepodepíšu, nepodepíšu, pracovní mnou tak mě nepustí, což jsem teda nakonec učinil a, a rád. A skutečně jsem tendoval, když jsem teda začínal jako osobní ale tam nebylo jasné, kterou tu agendu budu soudit, ale mě spíš bavil ten trest, protože Jednou jsem jako student vlastně navštívil jedno hlavní líčení, kde ten soudce skutečně pojal to hlavní líčení. On věděl, že nás tam má tři studenty jako hosty. Tak to pojal jako velice dramaticky, jako takovou malou, malou téměř hru. A na nás to dělal obrovský den, takže ten trest mi připadal taky atraktivnější. A navíc už tehdy, a to si myslím, že dneška v tom trestním právu mnohem víc místa dostává morálka, zatímco v občanskou právní sporu dneska ho můžete vyhrát, i když vlastně za vámi nějaká velká morálka nestojí, A tak to můžete vyhrát. A v tom trestu, tam se ta morálka prosazuje mnohem víc. Ale i když jsem potom vlastně krátce, 6 měsíců, protože nebylo místo na trestním úseku soudil občanské právo, tak mi podali možnost přijít na ten trest a jsem to udělal a nelitoval jsem. Mm -hmm. Morálka máme na mysli, že je s rozeznatelné v tom trestním právu dobro a zlo? Já se přiznám, že jsem to, když si říkal na nějakém semináři, a byl tam se mnou kolega, právě který dělal to občanský práv a trošku se rozlobil. Takže musím, musím opatrně. Ale já to tak aspoň cítím. Protože opravdu v tom trestním právu cílem toho je, aby ta spravedlnost, aby to dobro slučně zvítězilo nad tím zlem. Zatímco skutečně, když máte dobrého právníka, tak obávám se, někdy občanskoprávní spor můžete vyhrát, i když je to téměř nemorální. I když i tam mají vlastně paragraf, který hovoří o, o dobrých maravech, a kde se taky dá vlastně tenhle paragraf použít na podporu nějakého nároku. Ale pořád si myslím, že v tom trestu hraje ta morálka primární roli. A jaký je vztah mezi? právem a morálku, no tak, nebo lépe mezi zákonem a morálkou? Pochopitelně, že ty zákony by měly k té morálce nějakým způsobem přilížet a nějak se je pokusit i do těch zákonů implikovat. Ovšem, jednak pohled na morálku je u každého člověka trošku jiný, v každé společnosti trošku jiný a v každé zemi je, je trochu jiný. Víme všichni, že to, co v jiné zemi třeba dvojí, dvojí manželství přijatelné, u nás je, je trestný čin. Ale já si myslím, že zákonodarci by měli i k těm morálním aspektům přihlížet. Zase závisí to podle mě na určité řekl bych, převažující, převažující vlně, která v tu dobu ve společnosti existuje. A myslím, že třeba v těch 90. letech si myslím, že, že ta morálka chvilku, tam ten etos byl, ale pak se poměrně, domnívám, se vytratil a řada těch zákonů spíš preferovala nějaký ekonomický ekonomický progres a na tu morálku se to zapomínalo. Máte pocit, že u nás v zemi máme zákony, které bychom nemuseli mít, kdyby ta morálka byla na nějaké jiné úrovni? Už říkali klasici, čím víc zákonů, tím hůře. Protože opravdu optimální bylo, je to teda pochopitelně utopie, že je to, je to krásné, když lidi respektují nějaké vlastně normy, aniž by jim hrozil nějaký trest. A nakonec je zajímavé, že třeba, že máte korupci, tak u nás jsou poměrně přísné tresty na korupci, přesto vidíme korupci na každém kroku, ale když jsem pracoval jako expert jednoho výboru do Evropy, kdy jsme porovnávali právě úroveň korupce v různých zemích, třeba ve Skandinávii, jednak mají mnohem mírnější tresty, třetinové, co u nás, ale přesto ta míra korupce tam je minimální. Ale oni to vysvětlili tím, že tam, když někdo dopustí korupce daňového deliktu třeba, tak první, co nás tady je, odsouzení jeho okolím. Že ho tak diskvalifikuje, že se třeba musí odstěhovat. Že ani nejde do vězení, ale prostě to okolí ho zavrhne. Takže tam ta morálka zjevně působí mnohem účinně než nějaké přísné drsty. Posloucháte dopolední radiožurnál. Se mnou ve studiu je soudce pan Robert Fremer od 1. dubna místo předseda Vrchního soudu v Praze. Já se omlouvám, musím se na to zeptat, protože vy jste koncem 80. let vynesl trest smrti, vlastně poslední v Československu. To je něco, k čemu každý dospělý člověk musí nějakým způsobem zaujmout stanovisko. A mě by zajímalo, jaký je to pocit to říct? To, to jste opravdu přesně našla ten středovod do dneška, mého pocitu z té, z té kauzy, protože. Já jsem tehdy byl velice mladý, zjevně nezralý i na takhle závažný delikt. A tehdy o to soudil ještě pět pětičlený senát, kde jsem byl já a moje kolegyně profesionálka a tři soudci, tehdy, jak se říkalo, soudci z lidu. Ale ve chvíli, kdy jsem ten spis dostal na stůl, já jsem ho a skutečně mě, říkám, na rovinu polil mráz, že jsem říkal, tady opravdu je velká, vysoká pravděpodobnost. Já jsem se díval na ten, pokud se ten skutek prokáže, tohle víc skutků, že budu muset vyslovit a přijímat to, co jsem si otázku kladl. trest smrti, ale říct to někomu do očí, že ho posíláte na smrt, to bylo pro mě velké dilema. Ale jak už jsem v několika rozhovorech řekl, my jsme absolvovali asi tří denní hlavní ličení, když jsem se dostal do určitého pochopně limitovaného kontaktu s tím panem obžalovaným. A uh, my jsme se navzájem, se respektovali, tam nebyly žádné konflikty v té jednací ale já jsem sličně pak dospěl k závěru že, a tehdy se přiznám, že jsem ještě byl příznivcem trestu smrti, že ten člověk se choval tak, že si vlastně další setrvání v lidské společnosti nezasloužil. Takže částečně mi to, když jsem ten verdikt vyslovoval, ulehčilo tomu úlohu. Ale jak jsem zase taky mnohokrát řekl, přiznám na rovinu, že když pak dílem opravdu šťastných náhod, tento obžalovaný vlastně trestu smrti unikl, tak se mi stejně vnitřně tak nějak ulevilo. Jenom, aby si to posluchač nevykládal jinak nebo po svém, jakým způsobem unikl trestu smrti ten obžalovaný? No to byla skutečně úžasná historka, protože já jsem teda tu věc rozhodoval v prvním stupni, pak ji vlastně přeskumoval, nejvyšší jsou tehdy ještě České republiky, shledal všecko v pořádku, verdikt potvrdil. Tresty smrti šly povinně na federální nejvyšší soud, to zase přeskomal pět soudců federálního soudu, také ten verdikt potvrdili. A on si ještě podal žádost o milost k tehdejšímu prezidentu Husákovi, který mu ji taky neudělil. Já jsem v té době, on to trval, ten proces od toho mého verdiktu to trval snad 2, dva, dva a půl roku, a já jsem se v mezidobí přemýšlel právě na ten český nejvyšší soud, kde jsem shodou okolností, že jsem po tu, a kdo měl zem, dělal taky ve vraženém senátu. A mým předsedou byl pan soudce, který měl tu roli, že chodil k těm popravám, velice tedy nezávěhodný úkol, kde tam vždycky musí být teda soudce, musí tam být musel tam prokurátor, lékař a ředitel věznice. A on mi právě říkal, no vidíš, Roberte, tak už jsem dostal pozvánku, termín na popravu toho tvého obžalovaného. Ten termín byl no, nějakého 26. listopadu 1989, tak nějak. Díky teda listopadové revoluci, to je taky jeden z jejich důsledků, všechny tyhle ty exekuce byly odloženy, pozastaveny. Pan obžalovník si poté podal po zvolení prezidenta Havla novou, novou žádost. Pan prezident Havel byl známým odpůrcem trestu smrti. Ne, že by jim udělal milost, ale prostě o té žádosti nerozhodl no a my jsme pak pod tlakem vlastně i trošku Rady Evropy a říkám, to byla možná trošku chyba, poměrně překotně, už v červenci 90. ten trest smrti zrušili a podle toho nového zákona se automaticky tyhle tresty přeměnily na trest doživotní, takže tím pan, ať to jméno nebudu opakovat, do letoru, to není asi nutné. Žije? Žije, že... že... Dokonce nedávno měl mocně možnost požádat o podmíněné propuštění, ale tehdy soud, jiný soud, který to rozhodoval, zatím, mu to neumožnil, protože i pro znalců psychiatrů, kteří jeho duševní stav zkoumali, tvrdí, že ta jeho nebezpečnost stále ještě nepominula. Uh -huh. Já jsem ráda, že jste zmínil prezidenta Havla. Nebyl to konec konců jediný prezident, který udělil amnestii. A, a já jsem si říkala, Jestli to, že někdo udělí amnestii, svým způsobem neznevažuje práci soudců, protože vy si dáte nesmírnou práci, abyste vyřkli ten verdikt, velmi dlouho to přeskoumáváte, a pak přijde amnestie? Zase mi tak trošku čtete myšlenky, já se tím netajím, byť je to máme amnesty v trestním, v trestním zákoně, máme tam i milost, což je vlastně individuální amnesty, ale já s tím skutečně mám problém. Už ta hromadná amnesty, tak si berte, ono to bylo vlastně za totality, že nevím, 1. nebo 9. května u osvobození část odsouzených dostala nějakou slevu. Proč zrovna ten, který s chodou cholostí teda sedí v tom vězení 9. května, mám mít hru oproti tomu, který tam nastoupí 10. května, už tam amnestie nedostane. Je to prostě vlastně nespra nespravedlivé. Navíc je to tak paušální, že zahrnuje různé případy a všem teda paušálně něco sleví. Stejně je to s individuálními milostmi. Já si myslím, že je to vlastně pozůstatek doby, kdy jsme tady měli krále, který teda velkory se pokynul rukou a někoho, kdo třeba zasloužil velice přísný trest, z důvodů, které byly jenom na něm, které nemusel nějak udůvodňovat. A tak je to i dneska. Prezident už udělí milost, kdyby to byla jeho libovůle, nikdo mu nemůže nic říct. To je prostě jeho ústavní právo. Což mě připadá, že. A víte, že, a to bylo vlastně za, všech prezidentů, jakože já velice obdivuji prezidenta Havla, ale bylo to i za něj, že někde, některé ty molesti zbuzovaly veliké diskuze. Vy třeba pan Vocásek, jste musta, mostovali najít tábory odpůrců, tábory zastánců, ale já si myslím, že i v některých jiných státech stále ještě, stále ještě teda možnost buď panovníka nebo prezentatu uh, udělat moc existuje, ale jsou tam často takové výbory složené nejen tedy z právníků, ale i z neprávníků, kteří se tomu nějakým způsobem vyjadřují a dávají doporučení, naopak říkají, my si myslíme, že by tomuto člověku nemělo být, aby tam byl nějaký ten prvek uh, té, té, společnosti i té justice zastoupen, než ten prezident nebo panovník rozhodne. Posloucháte dopolední radiožurnál, se mnou ve studiu je soudce pan Robert Fremer. Vrátíme se zpátky do roku 2009. To jste čerstvě přijel z Afriky po dvou letech práce v Mezinárodním tribunálu. Před nímž stály desítky lidí, které byly obviněny z genocidě ve Rwandě. Bylo to vyvraždění 800 tisíc lidí, které trvalo zhruba 100 dní v roce 1994. Musel jste vidět hrozné věci. Jak to, že člověk neokorá? No máte pravdu, že já jsem si právě myslel, když jsem do té Rwanda, já jsem do té, ten soud je v Tanzánii, ale byl jsem, byl jsem tam návštěvní v Rwandě, ale když jsem tam, byl jsem tam vlastně dvakrát, ale když jsem tam byl poprvé, myslel jsem si, no tak už mám za sebou spousty velice i drastických případů, tady už to se mnou nic neudělalo, udělalo, skutečně udělalo to na mě bohužel velký e, frustrující, frustrující dojem, protože ten jednak to množství těch obětí, ta krutost, jakou ty oběti teda byly, Zabíjený. Ale hlavně i to, že se to dělo mezi lidmi, který, kteří mezi sebou byli poleta přátelé, nebo kteří byli, kteří byli dokonce příbuzní. A stalo se, že bratr nezavraždil děti se střenice. A v Africe je ta soudržnost rodiny mnohonásobně vyšší, než je soudržnost rodiny typické rodiny u nás. Ale všechno to bylo prostě a je to, je to, je to, je to možná zvláštní, to říkám v rozhlase, ale významně posíleno úlohou tehdejšího jediného vlastně rádia, které tam mělo velký oliv a které vlastně rozeštvalo ty dvě etnické skupiny, byť ono to už teda nazrálo delší dobu, a kdy vlastně motivovalo ten DAF a říkal přesně, běžte přesně tam, tam jsou šváby, což byl teda což byl takový symbol pro, pro titucie a to hnízdo nějakým způsobem rozdupejte. Takže to byly opravdu dojmy velice silné. A vy jste říkala, proč, abych neokoral. Ano, to, to platí vlastně už od začátku. Já se právě snažím a vidím z kolegů, že prostě po těch dlouhých letech praxe uh, už ty emoce, uh, jak si dávají při té práci stranu. Asi stejně myslím, že soudce by v nějaké rozumné míře ty emoce do toho rozhodování zapojovat měl protože já jsem se vždycky snažil cítit se jak do, jak do pozice toho obžalovaného, tak do pozice té oběti. A snažit se i trošku najít e, nějaké nejenom ty záporné skutečnosti, ale i některé kladné. Třeba i u toho pachatela, i ten nej, nejhorší vrak si myslím, že se občas vždycky najde nějaká aspoň malá projítící okolnost. Ale v tom je vždycky potřeba, říkám, vcítit, zapojit trošku i ty emoce. No, ale e, když takhle zapojíte emoce 8 hodin denně u někdy opravdu drastických případů, hmm. pak je potřeba nějaká kompenzace. A to já hledám právě většinou v takových aktivitách, jako je kultura, sport hudba a takové věci. A jak také rodinný život. Já se ještě vrátím k gutům a tucium ve rvandě. To skutečně, jak už jste naznačil, je starý spor. A takových starých sporů existuje spousta. Můžeme vzpomínat bývalou Jugoslávii, hmm. můžeme se podívat do Palestiny, můžeme se podívat do Arménie a tak dále. Existuje spravedlnost pro tisícileté spory? To už je hodně, hodně těžká otázka, ale je pravdou... Je možná spíš osobní, vlastně zamišlení nad tím, jak rozetnout ten kruh zla. Hmm. Já, já si myslím, že tady by se mělo zapojit právě to, to světové společenství. To je, to je případ vnát ta, ta Palestina, to, to mě to... Já už neříkám, jestli mají pravdu ti nebo oni, já myslím, že každý má svou pravdu. Ale to, že to chtě nechtě a často teda z důvodu velice pragmatických tolerujeme. Já tady velice rád, už jsem to říkal v mnoha rozhovorech, právě cituji Martin Luther Kinga, který říkal, nespravedlnost kdekoliv na světě znamená vlastně ohrožení spravedlnosti na celém světě. ale je to pravda. Protože právě to ignorování toho, že se někde děje nějaké zlo, ale protože zrovna ta jedna strana třeba má nějakého velkého zastánce, nějakou velkou mocnost, tak to necháme být, to, to je prostě špatně. A už to trvá desítky let, ono se to třeba daří dřív v nějakých přiměřených mezích, ale pak to stejně jednou někdy teda vybuchne. A pak to, to byl případ Rwandy, kde to skutečně ty konflikty, jak jste říkala, ty tam trvaly desítky let a proč se drželi v takových přiměřených mezích, ale pak to vybuchlo a to, co se tam stalo, to prostě překonalo veškeré předchozí, předchozí genocidy a to je špatně. Takže já si myslím, že právě je taková ta tolerance zlu a takové to, takové to, mlčení k něčemu. On kdo říkal, že prostě mě ani nevadí nějaká zlá slova, těch zločinců, jak mi vadí spíš to mlčení těch čestných, slušných lidí, protože ty někdy můžou rozhodnout to, že se ty zločiny nestanou, ale to, bylo, to byla předvalečná doba před druhou světovou válkou. Že? Existuje jenom jedno zlo. Já se snažím mít na na očích ty kauzy, o kterých jste rozhodoval. Rwandu neznám tak do důsledku, ale třeba případ manželů stodolových vrahů, Znám docela dobře a říkám si, je tohle stejné zlo, nebo menší zlo, nebo co to je za? On totiž trestní soudce má vlastně, má vlastně za úkol říct, jestli to zlo je menší nebo je větší, má ukládat přísnější trest nebo mírnější trest, ale myslím si, že to je velmi těžké, protože pochopitelně tady se, když se na to podíváme z pohledu oběti, tak i relativně nějaká menší, relativně menší újma může tomu člověku připravit jako největší, největší zlo jako na světě. Takže tohle je trošku, řekl bych, i malinko nehumánní, že my pak tedy odměřujeme to zlo, že někdo zabil jenom jednoho člověka, někdo zabil tři lidi, ale ono je to strašné v jakékoliv podobě. Naopak někdy nějaký malý delik může být případ, a teďka nechci porovnávat vraždu se s no, pohlavním zneužíváním mladé dívky, která tím je poznamená prostě celý život. A můžeme říct, že to je menší zlo, když někdo někoho zabije. Může někdo někoho zase zabít ze žádlivosti, kdy ten partner dělá všechno pro to, aby ten bohužel poté vrah měl ty důvody k kde ho vlastně zabije z lásky. Takže tady prostě udat nějakou škálu, co je větší, menší myslím, že je velmi, velmi složité. A ujasňujete si tyhle věci pořád během celého života, během toho, jak vám kauzy v životě narůstají, anebo prostě v nějakou chvíli v tom člověk musí mít jasno, aby mohl soudit spravedlivě? No, člověk by v tom měl mít jasno, ale máte pravdu, že aspoň trestní soudci, a si myslím, že ty, ty dobří trestní soudci, ty nejsou rutinéři, tak se neustále vrací zpátky a když potkají podobný případ třeba po 20 letech, tenkrát jsme měli případ a vzpomeňte si, je to podobné, je to stejné, budeme se, budeme trestat stejně, takže já myslím, že by neměli nějak zatuhnout a myslím, že by mělo být otevření. Je zase pravda, že přístup k některým deliktům se mění. že Víte si, drogové delikty, jak vypadaly před 20 lety, kdy tady se stěží objevil nějaký český vynález, pervity, no 20, spíš 30, no, marihuána velice jako lehce. Dneska tady pracujeme z gengy lidí, kteří prostě to dělají jako organizovanou obchodní činnost a ničí tím vlastně zase desítky konzumentů, že takže to, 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 to jsou, jak on se to promění, tak já si myslím, že člověk nesmí nějak zaturnout v nějakém prostě, musí se snažit nejen teda nové, nové právní předpisy, ale i vnímat i tu novou, novou realitu a ty, ten kontext. Posloucháte dopolední radiožurnál, mým hostem je soudce pan Robert Fremmer od Dubna, je místopředsedou Vrchního soudu v Praze poté, co byl mnoho let u Mezinárodního trestního soudu v Hágu. Jaké to je teď ten nový post? Bude to takový jako že si třeba po letech odpočinete, nebo no. co si tak mám představovat? A já jsem se vlastně na ten vrýní dostal zase poměrně kuriozně, protože ono podle zákona o soudech a soudcích mi nejvyšší soud musel rezervovat místo, z kterého jsem odcházel. Takže já jsem v prosinci těsně před svým nástupem vzal se na nejvyšší soud, řekl jsem a popravdě, že se tam těším. Oni nám byli taky vlastně strašně hodní, vytvořili komfortní podmínky pro návrat. Dokonce mi dali vlastně, no, dali mě do Senátu, kde jsem měl služit s dvěma kolegyněmi, které si, si skutečně osobně i profesně velice vážím, jsem se opravdu těšil. Byl jsem tedy vlastně na návštěvě z Holandska a den poté mě pozval pan předseda vrchního soudu, kterého jsem tehdy viděl poprvé v životě. A pozval si mě, bavil se se mnou trošku obecně, alpak pak najednou řekl, a nechtěl byste nám pomoct zvednout prestiž a odvodnou úroveň vrchního soudu, protože vrchní soud teďka neprožívá úplně dobré časy, nevím, zda to vy, jenom po zaregistrovali, ale dva trestní soudci teďka vrchního soudu jsou trestně stíháni pro uplatkářství. Já zachovávám, zachovávám to, že to je prezumce, nevím, zatím to jenom probíhá trestní stíhání, nicméně na ten kredit toho soudu nepochybně to má velice negativní vliv. A není ani tém, s tím, že ten vrchní soud uh, prožíval i v minulosti některé problémy s odbornou úrovní některých soudců, je tam řada vynikajících soudců. No a pan předseda mi řekl, pojďte se, to je typicky pro vás taková challenge, taková výzva, nechcete do toho jít s námi, nechcete nám pomoct, vrchní soud a má pravdu, vám toho spoustu dál, nechcete mu to vrátit. A jsem trošku takový naivní idealista, mě tohle to hrozně oslovilo, Přiznám se, že k tomu hrálo roli i to, že jsem takový takový kmenový Pražák, ale na to když do toho Brna, kde se dojíždí vlastně každý týden do práce, je poměrně vyčerpávající, tak jsem nakonec na to nabídku kývnul a jsem tam teďka vlastně už druhý měsíc a jsem moc rád, protože zatím ta spolupráce vypadá pro mě velice přitažlivě. Já bych se chtěla zeptat na tu prezumpci neviny, protože když jsem se na vás ptala, tak všichni o vás mluvili v superlativech a oceňovali, jak vlastně dokážete být v úvozovkách nad věcí v tom nejlepším slova smyslu. A říkám si, když člověk soudí nějaké trestní právo, které je opravdu těžké, naléhavé, je mm. tam vražda, strašlivé ublížení nebo něco, jakým způsobem se dokáže oprostit od těch emocí, aby pořád předpokládal, že ten člověk ještě nemusí být vinen nebo že se to stalo jinak a tak dále jste nikdy neujel, když to řeknou lidově. Já si myslím, že ne, protože ona tam je, že teda je v zákoně, ale on se tak hezky řekne, horší hůř se to udělá, že máte ta respekt, ta důstojnost toho obžalovaného, ale vůbec byste tam neměl dávat příliš na nějaké emoce. Přitom já jako povohově jsem, rozdělený jsem nějaký flegmatik, já jsem dokud se možná mám trošku náběh do cholerika. A jsou tam chvíle v té jednací kdy opravdu se vám něco hnusí nebo kdy vám skutečně někdo chtě, nechtě, prostě musí být jako odporný, nebo je to prostě osoba, která je ve mně jako teda v dlouholetém trestním sluci budí teda odpor. Ale rozhodně to nesmím dát nějak najevo. A i při tom uvažování se musím o uh, té vědění na trestu. Uh, ano, ty emoce tam musí být, to už jsem tady říkal, ale měly by být nějak, nějak určující. Tam furt musí být nějaké ráci. Ale jsou i opačné momenty, kdy vás uh, téměř něco má tendenci rozesmát ty nadšičení. Ale zase uh, úplně rozumím tomu, že, by ten, uh, že i ty strany, kdybych se něčemu zasmál, by to chápali špatně. Takže já, to, já, jsem to vždycky maximálně teda se snažil ty emoce nedávat na ne? jeho, byť se mi vnitřně uh, výrazně prožíval. Ale pak to dopadlo tak, že jsem třeba šel hrát volejbal odpoledne a tam ty emoce ze mě musely ven. A tam jsem prostě křičel, povzbuzoval ty kolegy, co se mnou hráli, nebo spoluhráče. A oni mi říkali, prostě, ty se tady chováš, jak takhle se chováš u toho soudu. Já jsem říkal, ne, tak se tak nechovám, ale právě teď se tady musím chovat takhle, aby ty emoce, které jsem tam sobě teda brzdil a nastřádal, mohly ven. Potkal jste někdy čisté zlo? Vyloženě někoho, u koho vám šala husí kůže a nemohl jste na něm najít ani kapku toho dobra? Já, jak jsem, já, jsem, se někdy trošku jako nutil. Já jsem neměl rád rozsudky typu a nebyly nalezeny žádné polehčící okolnosti. Ale je pravdou, že jste tady tu kauzu zmínila a já mohu dovolit jít takhle mlad adresně u případu těch manželů stodolových. Tam si myslím, že jsme ani my teda tam už polehčící okolnosti nenašli, protože to byly vraždy prováděny v sérii brutálně naprosto bezmocných starých lidí, kde skutečně stačilo, kdyby do nich strčili a dali jim přes hlavu nějakou kápi, aby je neviděli a v životě by byli schopni nějak usvědčit. Ne, oni je teda všichni vlastně velice surově usmrtili a zase, já můžete že to je podivné měřítko, ale pro slušně zanedbatelné finanční a materiální statky, takže tam je to přibylo opravdu velmi, velmi zavrženíhodné a taky proto jsme shledali jako celý cenát, to bych nemohl jenom o sobě, ten trest je jako naprosto, naprosto adekvátní. Je něco víc než zákon? No víte, já jenom, že jako soudce musí chovat velký respekt k zákonům, ale já si myslím, že více spravedlnost. A to říkám, protože někdy vidíte, že ten zákon na tu spravedlnost vlastně jakoby nestačí. Že kdybyste opravdu naprosto zavile, řeknu to takhle ošklivě, respektovali ten zákon, takže by nakonec to rozhodnutí mohlo být dokonce nespravedlivé. Takže já, a to jsem si vždycky kladl za cíl, jsem se snažil ten zákon aplikoval tak, aby v první řadě jsme skutečně nalezli spravedlnost a já jednou uvedu jeden příklad jedna taky z těch kaus, které, které, se mi taky přikládají jako v dobrém, je kauza pana Opočenského. To byl případ, kdy on se bránil nějakému mladému skinovi, přitom ho tedy usmrtil, původně byl stíhán obžalobou pro vraždu. Městský soud v Praze ho odsoudil tak trošku kompromisně zjevně měli s tím problém, že se jim to na tu vraždu prostě opravdu nezdálo. Pro nějaké ublížení na zdraví s následkem z nedbalosti smrti byla to taková plně jako kompromisní konstrukce. No a já teda ze se senátem, který jsme k dispozici, jsme to zprostili. Ale tehdejší procesní předpisy skutečně dávaly velice úzký prostor, aby my jsme řekli, že ta skutková zjištění, co udělal ten první stupeň, že jsou v zásadě správná, ale na no, že od nich my to zprošťujeme. Ale já si myslím, že jsem se tam maximálně vynasnažil, abych to udržel v zákonných limitech, by to bylo opravdu na hraně. A formalista by to zrušil, vrátil by to zpátky, řekl, znova se tím zabývejte, přihledněte tady k tomu, ale s naprosto nejistým výsledkem. Takže já jsem tedy šel opravdu na hranu toho, co ten odvolací soudce smí. Sami jsme to zprostili a nikdo nám to nikdy nevytýkal, ačkoliv právní formalista by mohl říct, že jsme teda šli možná moc daleko. Ještě jednu otázku mám. Jak to zvládnout pro další soudce, kteří nás teď poslouchají, aby, abyste neuvěřil, že ta spravedlnost nebo že ten zákon jste vy? Já znám spoustu lidí, kteří pracovali pro dobročinné organizace hmm. a uvěřili tomu, že jsou dobro a začali se chovat zvláštně. Víte, na co se ptám? Já, já, já si myslím, já vy možná asi o čem mluvíte, já si myslím, že soudce, a ono to paradoxně nechybí u těch mlad, mladších soudců, si by měla zachovat určitou pokoru. To znamená, že, že prostě není všemocný, že určitě není asi zase víc než ten zákon a vždycky by se měl nějakým způsobem schánět po nějakém uh, korektivu. Protože když jste v, v trojčlenném senátě, tak je to pořád lepší, tam máte dva kolegy, já si máte dobré kolegy. Když třeba přijdete s návrhem, většinou ten spis první čte jeden z těch, z těch tří a řekne, tak já si myslím, že bychom to měli udělat takhle. A oni pak přijdou a upřímně vám řeknou, ne, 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 ty jsi vedle, mělo by to být jinak. Horší je to u těch kolegů, u těch, co vlastně jsou těch začínající, začínající sludci, kteří soudí vlastně většinou sami, někdy tam mají teda dva přísedící. Ale tam ten korektiv, se jako musí přijít. A já mám i signály, že vlastně ta mladá generace, která je mnohem vzdělanější, než jsme byli my v jejich letech, má mnohem větší hraní zkušenosti, ale taky má někdy neuměrně vysoké sebevědomí. Chovají se velice arrogantně a nepřipouštějí si vůbec, že by něco mohly dělat špatně. A když vlastně i ty strany jim nějakým způsobem obžaloba nebo obhajoba, e, e, něco namítají, tak se víceméně rozlobí a bez nějakého velkého přemýšlení, jestli ze strany mají nebo mají pravdu, e, je prostě utřou. A to si myslím, že je cesta do pekel, protože mm. sluce by pořád stát pokovený, měl vzít pokorný, měl by si uvědomovat, že, že může být omylný, a to je jedno, jestli má praxi rok nebo 20 a být v tomhle směru jaksi méně razentní a klást furt otázky, dělám to dobře, dělám to správně. Říkám muž, který zastával asi nejvyšší možný post v trestním soudnictví, soudce pan Robert Fremer. Tak děkuji za vysvětlení. Děkuji, že jste si na nás udělal čas a ať se vám daří. Přišel jsem velmi rád, děkuji.